Ale bez kuličky, ne? No. Neboj se. Já to nechci. Chceš. Ty, já se poseru. Já se poseru. Počkej. Všichni tady na té posteli vydrží ruce a nechtějí se. Ukáži. Ty, já se fakt poseru, ono to bude bolet. Ono to bude bolet. Ono to bude bolet. Bude bolet. Bude. Vydržel si jazyk a 25 let sráče, takže? Ale Uzdička, ona bude bolet. No tak dělej. Vážně nebolí? Kytro, ty kecáš. Nebolí. Chyť si to pusu. Ty kecáš. Dělej. Ty kecáš. Ty kecáš. Dělej, Ty pojď. kecáš. Chceš to píchnout? Jo. Tak dělej. Takhle. Nebudeš mi mačkat ruku, že ne? A já ji budu mačkat. Ty to takhle šatneš a já budu mačkat. Ne, budeš si mačkat svůj pusu ruku. Ty dělej. Ty si říkáš, že budu mačkat. No tak budeš mačkat sebe. Dělej, já ti Ale já to pustím. Já to pustím, když to bude bolet. Jakože se usere? Ty na to takhle nemůžeš vzít a zrohýnout a já takhle budu držet ruku. Dělej. Všichni to, já to stejně tě že musím otřít a kouknout se, kam ti to píchnu. Neboj se, to je teprve tohle. To vypadá štěvně. Si to rovně, takhle, nahoru. Jo. Ale jak to chytneš ty? Jo. Ty teda ty už máš jehlu. Nemám. Ukada. Dělej, já se musím podívat, kam ti to píchnu. Zvedni to pořádně. Tady. Tak tam udělej teďko, ne? Dělej. Chyť si táhle takhle. Jednou rukou a pořádně nahoru. Počkej. Já se tady už koukat. Neboj se, jo? Lukáši, neboj, Lukáši, neboj. Už to máš, vole. Jo, tak to nevolí. No, vidíš. A teď chvilku musíš držet, jo? Drž si tu jehlu. Dej mi piercing. Posral ses. Hele, Tam chvilku. hele, ono to nějak volí. Nebyl se. Neboj se. Neboj. Klid. Tak to je úleva, to je úleva. Klid, nežvej, vole. To musím narvat, vole, to bude horší. Trvá to teprve 3 minuty, jo? Chyť si to pořádně, nebo tě zabiju. No takhle, ty ve, výborně. Už to tam je? Drž tu jeho, Aňu. Ty jsi to jehlo, ale vytáhla. Jo. Trošku ti teče krev. No takže hodně. Trošku. Už to tam je? Už to tam bude. Už to tam je? Ne, drž hubu, vole. Neřvi! Teď to nebolí, Lukáši. Neřvi. Horší než Karolina nejste. No. Tak to je Už je to tam. Jo? Jo. I zašrobovaný? Ne, nechte chvilku takhle. Pust to. Malinkaj.